říkali na naše žmámy. Já jsem tam. Návyky zvětšení. Právě, že prostě neříkal do toho telefonu, že Jižní Čech. Jižní Morava. Ne, já jsem ti rozuměla Čechy. No, tak, Ja som povedal Čechy, ale on povedal Morava. Říkám, že to znajde. Dobre, a však Jižní Čechy to je aj Jižní Morava. Áno, prejdeš. Česko. Dobrý deň. Zastavice. Sama farba. No vůbec se nebojí. Se taky nebojí. Ari, pri tom propamutanie sa dobre fajčí. Jasné. Nežádné tolerancie. Netreba nič nevíjať. No, ale to stojí s tými, s tou trojnožkou, s tou kamerou, on tam má strašnú rýchlosť snímania. Neříkal ti? On tam zobere naraz. Měří a taky, že to má ulička, má tam. Ja som čítal o tom nejaký článok bol. Dokumentačka. Iste. Soudružka motorkářka. No, promiň, má se znova obléct. Začíná být teplo. Harryho koník, jak poslúchal, velice silno. Já jsem se chtěla myslet, mě je to teď hlupé. Môže, teraz, začni, no. Na povel. 3, 4. Pozri sa. A to je tak, keď sa baba vyzlieka na povel.